Shadow a Jana Rosková, dvojice, která králuje pořadí Amatér Tour sezóny 2023, po páté v roli vítězů, a to v rámci velké ceny Tomišle. Nejprve samozřejmě velká gratulace. Děkuji moc krát. Po páté. Co to znamená? No, znamená to, že mám neskutečného koně. Dnes o přeskakování hodně štěstí. Těch dotyků tam byl poměrně hodně v kombinaci, ten byl opravdu extrémní, ta barda skákala po háku hodně dlouho. Ano, já jsem chtěla dát soupeřům šanci a naději na to, že mohou zvítězit i ostatní. Nepodařilo se to, bariéra zůstala v hácích a Shadow po zásluze zvítězil. Nicméně, Roman Drahota, stavitel letos podruhé, Opava, teď Litomyšl, parkoury, řekněme, obtížnější, i když dnes ten základní právě pro finále Amatér Tour nechal takový hodně liberální, alespoň z pohledu diváka. Musím říct, že od prvního dne tady ty parkoury hodnotím jako těžší a ještě mi připadá, že Roman našel nějakého bludišťáka nebo něco, protože všechny ty parkoury jsou zamotané. Máme trošku starosti, abychom prostě od jedničky po desítku trefili, ale máš pravdu v tom, že dneska ten základní parkour byl malinko jednodušší než určitě ten první kvalifikační. 12 bezchybných, poměrně silná startovní listina do rozeskakování. Jak to byl velký stres a z koho jste měla největší obavy? Tak stres to nebyl vůbec, protože se přiznám, že mi tady není úplně dobře, takže mě to tak dneska netrápilo, ten stres toho sportu, a největší obavy jsem měla z Monči Najmanové, z naší paní doktorky, a z Rozy Zikánové, která vlastně v žebříčku kousíček za mnou. Tyhle dvě asi jsem vnímala jako nejvíc. Páté vítězství, skvělá kariéra, skvělá sezóna 2023. Co Hořovice, co Praha? Tak já to vnímám tak, že pojedeme Hořovice i Prahu. Já mám samozřejmě velký sen vyhrát to grand finále, ale zase člověk asi by neměl chtít úplně všechno, protože prostě nikdo nedostane úplně všechno. Takže když se to podaří, budu moc ráda, když se to nepodaří, nic se neděje, svět se neboří, prostě jdeme dál. Pravda je taková, že to velké finále se jede ze stejné startovní čáry, ať už první nebo 20. v pořadí, prostě je to z jedné lajny, a tím pádem i pohárové body za celou sezónu vlastně v tu chvíli padají úplně kam jinam. Je to přesně tak, ale já se přiznám, že to tak jakoby nevnímám. Já ve chvíli, kdy v tom žebříčku mám nějaký náskok, tak už tak trochu počítám s tím, že se toho grand finále zúčastním. Neřeším to, jestli mám bodů víc o 10 nebo o 50. Mám tu jistotu té účasti a spíš říkám, pomýšlím tak na to, kdyby prostě se mi podařilo to vyhrát, bylo by to prima. Moc prima. Držíme palce. Děkuju moc.